Chtěli jste přijít někdy na to, jak pokácet pořádný strom, aniž by vám spadnul na barák? Tak tady mám pro vás jednoduchý návod, protože teďko zrovna to jdu dělat. Jednoduše si prostě musíš vybrat stranu, odkud to chceš kácet, aby to právě nespadlo ten barák. Takhle si to vybereš a od té strany to prostě začneš kácet. Takhle to prostě vezmeš. Nazdar, hezky to tam pořádně odkácej a ten strom už by konečně mohl teda nějak jako tady konečně spadnout. Yes! Hele, padá na tu stranu, kam jsem chtěl. Tato hra se jmenuje Lumberjack Challenge. V té hře se staneme pořádným dřevorubcem a budeme se snažit kácet všechny možné stromy, které lidi po nás budou chtít. Zvládko si tady mám vybrat pro nějaký truck, abych teda mohl teda samozřejmě převážet nějaký pořádný klády. A ten náklad jak už tady mám přímo před sebou, protože stačí, když do něj prostě nějak takhle naházím tyhle ty klády. Whoop, nice, hele, pěkně se tu tam hodil, nádhera. A ten strom máme právě teď nějak dovést teda k nám domů, jenže problém teda vidíte, že před náma nějaký traktor, takže musíme rychle předjet. Dělej rychle, jsme tam. Vlastně ta hra bude jakoby směsicí nějakých různých určitých levelů, ve kterém prostě budeme to mít hezky krásně udělaný do nějakého toho dřevorubeckého stylu. Takže pokud se vám videjko bude líbit, budu samozřejmě moc rád, když uvidíte like. Mrkněte se, tak bude i dole do popisku na merch a my už se jdeme to pořádně vrhnout, protože my musíme samozřejmě si ten náš warehouse nějak jakoby upgradeovat, jo, protože jako musíme to mít nějak jako vylepšený. Prodal jsem jednu hru kládu, takže za to jsme dostali nějaký peníze, toho teda tím pádem můžeme teda vylepšit. A jo, neměl by to být teda žádný problém. Yes, ty to tady postavil teda nějaký sklad ještě a ok, co to je, branch remover? Nevím, taky tady můžeme prostě postavit nějakou určitou věcičku a máme to vyřešený. Juj, počkejte, tohleto, takže teďko tady máme úplně tady zbrusurovou věc a toto, že vlastně máme stroj na oddělávání různých vlastně větví. Nevím, proč jsem tam hodil fail rovnou, ale to bylo trošku jakože divný. Jo, já jsem tam vlastně něco měl vlastně udělat, to nevím, bylo to prostě divný. Nicméně tam to byl stroj na odendávání větví z nějakých těch klád. Teď už tady máme samozřejmě zase další nějaký strom, který máme teda jako samozřejmě nějak jakoby pokácet a musíme dbát na to, aby to nespadlo tady na tuhle tu krásnou malinkatou studnu. Takže prostě jednoduše to takhle pokácíme tím a tím směrem, uděláme pořádnou děuru a ten strom hezky spadne. Ne! Ono to zničilo! Do hajzlu! No tak to jsem teda jako fakt rádě podělal, no, takže nějak to budu muset vyřešit. Dobře, job offer, pojďme se mrknout na další prácičku. Dobře, díky bohu, je to jedno a to samý, takže můžeme to udělat zase znova. Takže hele, ok, takže takhle, takhle to pokácej, prosím tě, jo, ze spoda. A teď to spadne správně? Spadne to, je to v pohodě, díky. Takže ne, dostal jsem se to jenom 25 coinů, což je docela takový jako, fakt jako málo, čumím. Ok, ale jdeme zase znova na tu samou věcičku, jo, hele. Tady to pokácej, jo, pokácej, odkuchej a tady to taky odkuchej. Dobrý, já jsem předtím nevěděl, že to mám dělat takhle za pochodu, já jsem myslel, že mi to teprve se jenom jako ukazovalo a jo. Hlavní je, že už teďko jsem to pochopil. A je, pozor, máme tady teďko nějakou brusku a máme dát pryč tuhle tu kůru, jo. Takže to nebude snad nějak extra jako těžký, vidíte sami, že ta kůra jde sama od sebe teda dolů, takže to je parádní a jo, 99% máme, paráda. Další job ještě tady pro mě mají, dokonce tady to teďko mám teda jakoby takhle nějak teda rozdělit na nějaký určitý kusy, jo, to jsem teda úplně totálně jako podělal teďko, takže počkej, ještě tady teďko rozpůl. Nádhera a ještě tady. Dobrý, teď se mi to konečně podařilo, že máme jako by konečně jakouhle kládu. A dobrý, hotovo. Je zase nějaký nový job, kámo, ok. Počkej, co, ne, jo, ok, já jsem si dál pozor na to, aby to teda byly dostatečně dlouhý nějaký jako by tyhle ty kusy klády, jo, počkej. Ještě a ještě jednou, no. Teď by to mělo být asi spíš ideál. Ale dobrý, paráda. Říká se, tady lidi máme samý joby, kde prostě se snažíme, tady máme furt neustále jako něco s tím dřevem dělat, což je fakt jakože šílený. Hele, dostal jsem nějakých dalších 50 coinů a já bych to viděl možná to, že bychom se možná mohli něco i vylepšit, ne? Warehouse, nebo truck, nebo tady to ten branch remover. Samozřejmě tady máme potom ten bark remover, nebo bark creation, anebo log slicer. OK, ještě další nějaký věcičky, OK, tady toho je docela hodně. Já bych to asi viděl na ten warehouse, že si trošičku teda upravíme, pojďme ho teda takhle upgradeovat, počkej, ale my na to potřebujeme dřevo. A to já teď nevím, kde máme teda sebrat, možná nejspíš tady. Jo, vlastně my ho sebereme jako tím stylem, že tady jako pokácíme nějaký jako dřevo, jo, takže to by nemělo být teda žádný problém a prostě takhle to tady jako pokácíme. A jo, ono to samo o sobě začalo padat, takže v pohodě. A samozřejmě i tenhle ten strom, takže úplně na pohodu, to tady jako tady pokácej, kámo. A nesmí to prostě spadnout na ten barák. Hele, parádička. Super, získali jsme za to teda dvě klády do našeho... Jo, přijím, to už musíme ještě nejdřív odvést. Aha,
Jaj, no nevadí, tak není problém, pojďme teda ty dvě klády teda naházet do toho auta. Je fajn, že to vás fakt jako musíte vždycky jako si odvést a prostě potom doma to i spíš zpracovat na nějaký věci, abyste právě jakoby to měli vyřešený. Že to není jenom o tom, že pokácíte a čau, je to hotový. Jo, díky bohu, že to je takhle udělaný. Dostali jsme se teda v rychlosti domů a máme tady teda nějaký job offer, jasně, takže získali jsme teda dvě klády, ty máme u sebe. No ale počkej, co je tohleto? Jo, tam bychom asi měli zase něco nejspíš pokácet, na to já teďko kašlu, já bych si teda chtěl nejspíš upgradeovat teda tady tohleto, jasně, build. A mně se to teda upgradeuje za pár sekund, to je v pohodě, hele, vidíte sami. A je hotový. Nevím, co jsem tím udělal, nejspíš mám asi v něčem jako větší kapacitu, ale to je všechno. Teď koukám, že produkce nebo branch remover ještě můžeme upgradeovat, tak počkej, pojďme upgradeovat teda tadyto. A to je bohužel teďko v tuto chvíli teda všechno. No tak dobře, tak pojďme si tady vzít zase nějaký kontrakt a jdeme teda na další prácičku. Ojojoj, hele, pěkný strom tenhle ten a máme to teda dát samozřejmě zase do vody, jo, takže pojďme to tady nějak teda pořádně pokácet. Nevím, proč je tam ten týpek u toho, jo, to mě trošku jako zaráží. Jo, počkej, on chtěl, aby jsme jakoby šli přes, aby mohli jít přes vodu, že jo. Jaj, to mě třeba nenapadlo. Máme tady takovýhle ty soutěže, ne? Tap to continue, počkej, jasně, to je... To je taková ta soutěž v tom dřevorubsování, kde my musíme prostě to úplně kompletně celý jakoby přesekat, jo. Paráda, ale vyhráli jsme a to je pro mě jako to nejdůležitější, takže pojďme na další job. Zase tady máme další strom. Máme teda dvě možnosti, kam by to teda mohlo spadnout, jo, ale já to vidím teda jednoduše, dáme to teda prostě nějak tak jako tady a je mi úplně totálně jedno, kam to spadne, jo, takže hele, kam to spadne... Neřeším. Jsme zase zpátky teda na mapě a jak tak koukám, že my si budeme muset za nějaký ty coiny odemykat nějaký další lokace, což je celkem docela jako na prd, ale tak jako co se dá dělat, jo? No ale vidím to jednoduše, tak třeba hele, za 25 pojďme teda upgradeovat teda tady tohleto, ano, koupíme si licenci na kácení dřeva tady v této oblasti. No a jo, pojďme třeba za tenhle ten quest, tam dostanu 50 coinů, kámo, to by mohlo být hodně dobrý. Schválně, jak se mi podaří pokácet tady ten obří strom, protože tady ten obří strom teda jako teda fakt jako hodně velký. Hele, ale ne, dobrý, jo, dobrý, spadl na správnou stranu, už jsem se bál toho, že spadne na ně. Take reward, ano, získali jsme dalších 50, nebo 60 dokonce coinů, což je fakt skvělý, ale máme tady teda další joby, ještě teda koukám, tam dostaneme taky 50 a tady dostaneme taky 50, takže pojďme se mrknout tyhle ty dvě další joby. Protože, hej, jako tohoto se fakt hodí, jo, prostě, jestli dostanu takhle special peníze jen tak, tak kdo by to nechtěl. Strom spadl na správnou stranu, takže úplně nádhera, jo, dostali jsme dalších 50, raid us nechci, děkuji. A vezmeme si zase další prácičku, jo, prostě na těch mapách máme tady spoustu prací a musíme to prostě takhle využívat, takže nádhera, jo, ale pojďme pokácat ten strom, nádhera, spadá na správnou stranu, ne jak, oh no, však je na zeleným. Tak čeho je problém? Tak teda ještě jednou, jo, protože tohoto teda bylo trošičku jako divný, že já jako nechápu, proč to takhle jako padalo úplně nikam jinam, když to padalo vlastně v finále správně, jo, ale jo, ale teď je to dobrý, já se to jenom posunu a je to nice. Hele, skvělý, dostali jsme jako spoustu těch coinů, ale já to vidím na to, že tady máme něco ještě udělat, to dáme ještě klousečko, ne, musíme odtáhnout ty klády, co jsme si tam teda jako pokáceli, jo, takže pojďme to teda odvést, odvezem to teda autem, jo, velmi pěkně jsem to přehodil. Dobrý, je to v náklad na podruhý jsem to dal úplně na pohodu, jako no, kdo to měl tak sakra vědět. Ale hele, tentokrát já to teda neodvážím sám, ale ono se to odváží samo, tak to je dobrý. Podstatně tahle hra je i takový dřevorubecký tycoon, když to tak vlastně ve finále vezmu, protože my tady máme jakoby i tycoon, že vlastně musíme prostě dělat takovýhle věci a odvážet to všechno samo o sobě a vyděláváme další peníze na tom a potom je třeba možný, že už to ani nebudeme muset dělat my a bude to za nás dělat někdo jiný, takže to se mi začíná líbit. Ještě uděláme teda poslední kládu, kterou jsme tady takto před chvíličkou teda jako udělali a máme to teda pořešený a my se vlastně ve finále můžeme vrhnout teda na nějakou další jinou práci, jenom přemýšlím na jakou, co máme tady pokáce, tam získáme 12 dřeva, kámo, to je mega hustý, ale nevím k čemu by mi teda těch 12 dřeva teda zatím bylo, no takže uvidíme, jinak bude nevím teda here you can process the wood. A jo, to bychom měli udělat, potřebujeme zprocesovat právě to dřevo, který jsme teda všude možná pokáceli, takže snad to teda dopadne dobře, počkej tohoto pokácej a tohoto pokácej, skvělý, tak jo, ještě další 3 dřeva to teda musím udělat, no to ještě bude docela zajímavý, takže já se do toho instantně uhrnout, protože chci to mít už z krku konečně a aby to bylo připravený na nějaký další jako jiný věci, že jo. Všechny ty
že vás jsou teda zpracovaný, jo, to je jako parádička, ale já teď koukám, že co tady teda máme teďko dál udělat. Mám tady teda jakoby mini quest, že mám teda koupit nějaký nový teritoria právě na východě, takže pojďme se na to mrknout, dáme teda tady tohoto, koupíme si novou licenci a máme si prej nově koupit Bark Remover, což je teda tohleto, máme to teda koupit úplně na pohodu a můžeme to teda někde postavit, jo. Jenom problém je, že teda nemáme žádný jakoby dřevo, který by jsme na to právě jako mohli mít, nebo museli využít, takže my musíme jít teda na nějakou další prácičku, teď vezmeme job offer. A počkej, vlastně odtud, ale já nezískám jakoby to dřevo, kurňa. Jediný dřevo, kde teda můžeme nějak teda jako sebrat, tak by možná mohl být někde tady, tam teda bude těch 12 dřev, již má 15 sekund na to mám, to si sem děláš legraci, ne? Tak dělej, posekejte to všechno, všechny ty stromy, co tady jsou, potřebujeme posekat všechny stromy, dělej, co nejvíc těch stromů, dělej, já vám věřím. Kámo, kolik jsi jich dal? 8? Ne. Hlavně, že to ani nemusím, musím to odvážet, kurňa. Já se hlavně jsem zvědavý, jako, počkej, vlastně tam vejde teda jenom 5 dřev, jo, ale tam teda ještě tím pádem budu mít nějaký jako zbytky, asi nejspíš, ale odvezli jsme to. Takže tím pádem můžeme teda finishnout tady tu konstrukci konečně a je to vyřešený, budeme mít teda odstraňovat škůry, což je fakt skvělý. Protože to můžeme využít na nějaký další dřeva. By mě zajímalo, jestli ty dřeva potom budeme moci prostě nějak jako prodávat, nebo jako, hej, jako uvidíme, no, schválečky, tady mám řekl quest ještě, že get locks, takže já si jdu udělat tady tohleto, odstraníme právě z toho takhle ty větvičky a mělo by to být úplně v pohodě. Skvělý, takže take the reward, ano, získali jsme dalších 30 coinů, 25, dobře, buy territories in the east, ok, mám teda koupit ještě potom nějaký další nový teritorium, teda konkrétně mám teda, už koupit třeba tady, počkej, reward a máme tady nějakou loď? Počkat, cože? To tady teda můžu postavit, tu start the construction, you need to clear path side, what? Mám postavit nějaký tady most, nebo jako kde? Nechápu. Co na to všechno potřebuji? 15 minut, aha, postupuje vážně stavit 15 minut? No. Tak to asi dneska jako nic, no. Hele, tak či tak, já bych to možná i viděl, protože bychom to možná dneska ukončili. Pokud byste chtěli pokračování v tom, že bych tady rozšiřoval své krásné dřevorubecký impérium, tak hoďte like a my se uvidíme ještě někdy příště, jo. Takže zatím si mějte. Čus.